Vážení a milí posluchači, u prvního dílu populárně vědeckého pořadu UH Café v letním semestru 2021 vás vítá Kateřina Lorencová. Dnešními tématy budou dobrovolnictví, 3D digitalizace a obecně i možnosti informačně komunikačních technologií, kterým se věnuje bývalá studentka UHK a nynější odborná asistentka na katedře pomocných věd historických a archivnictví Klára Rybenská. V září 2020 úspěšně dokončila doktorát v oboru informační a komunikační technologie ve vzdělávání na Pedagogické fakultě Univerzity Hradec Králové. V loňském roce obdržela cenu ministra školství, mládeže a tělovýchovy za mimořádné činy studentů a absolventů pro rok 2020. Konkrétně za celkovou koordinaci činnosti univerzitní komunitní aktivity, 3D tisku čelenek a kompletaci obličejových štítů v Královéhradeckém kraji. Ministr Robert Plaga při této akci ocenil studenty, kteří nejen během nouzového stavu v souvislosti s onemocněním COVID-19 pomáhali jako dobrovolníci. Dobrovolná činnost doktorky Rybenské spočívala nejen v samotném 3D tisku, ale také v koordinaci vyřizování velkého počtu objednávek, faktur, zásobování materiálem a samotné distribuci štítů. Do května bylo vyrobeno, zkompletováno a po celé republice rozesláno 30 000 obličejových štítů, které zorganizovala Rybenská s týmem 40 studentů UHK. Paní doktorko, dovolte mi vás tímto přivítat v podcastu UH Cafe a já vám velice děkuji, že jste přijala pozvání. Děkuji za milé přivítání. Z výčtu vašich aktivit je zjevné, že jste velmi aktivní osobnost. Bylo tomu tak vždy, již během vašich studií? No, jak se to vezme? Já si myslím, že jsem trošku hyperaktivní člověk a můžu se zdát okolí hodně akční. Nicméně je to možná trošku klamavá pouza, protože já osobně si myslím, že jsem vyjádřil poměrně pohodlný člověk. Ale myslím si, že moje aktivita rostla víceméně s věkem. Já jsem teda třeba na základní škole byla docela takový stydlivý dítě, ale postupem času asi od té střední školy jsem začala poměrně být mnoha směch docela nadšená. Já bych tomu říkala nadšená než aktivní. Dobře, rozumím. Než se dostaneme k té zmíněné výrobě obličejových štítů, vyzkoušela jste si dobrovolnickou činnost už někdy dříve, nebo přišla tato zkušenost do vašeho života až právě s COVID-19? No, v podstatě tahle ta zkušenost víceméně, nebo zkušenost tohoto měřítka přišla do mého života až s COVIDem. Nicméně částečně jsem jako dobrovolnice na střední škole, i když já jsem to v té době vůbec nepovažovala za dobrovolnictví, mně to přišlo jako dobrý nápad. Já jsem chtěla vycestovat na au pair do Ameriky a tak jsem nějaký jeden rok hledala, kde jaké možné příležitosti hlídat třeba děti. A taky jsem doučovala angličtinu, protože jsem studovala informatiku na střední škole, taky informatiku, ale nebrala jsem to jako dobrovolnickou činnost, prostě mi to přišlo jako, že to je v pořádku, že to dělám, když to umím a někdo to potřebuje. No a pak později na doktorském studiu, co si tak vzpomínám, tak já jsem začala učit na univerzitě třetího věku, zpočátku teda v rámci praxí, protože jsme to potřebovali, aby jsme si splnili nějaký předmět a navíc moje disertační práce byla zaměřená tím a tím směrem. Ale pak už mi to zůstalo víceméně doteď, tak částečně bych řekla, že to je asi taky dobrovolnická činnost. Mm-hmm. O té aktivitě tisku 3D štítů pod UHK jste vlastně hovořila už jinde, například v rozhovoru pro Český rozhlas. Zkusila byste posluchačům nyní popsat, jak vypadal takový klasický pracovní den během této výroby? Určitě. Ono to nebylo úplně vždycky stejné, hlavně ze začátku my jsme začali pracovat na letišti a začali jsme s 24-hodinovým provozem, což v podstatě, nebo na to navazovalo takové akční ráno, kdy vždycky první služba, ve většině případů jsem to byla já, když přišla na to pracoviště, tak nejdříve jsme zjišťovali, co se dělo v noci. Jestli všechny tiskárny tiskly podle plánu, jestli třeba nedošly nějaké filamenty, nebo se nějaká tiskárna neporouchala, jestli něco potřeba zařídit, jestli se třeba něco někomu nestalo samozřejmě, tak jako v noci, jestli třeba nezaspal, nebo něco podobného. Museli jsme to celé prohlédnout, většinou jsme s tou noční službou i to procházeli, ten člověk nám ukazoval třeba, kde byly problémy, na co
přišel, s kým se třeba domluvil, protože bylo i domluveno, že je možné zavolat, kdyby se něco dělo, jako něco vážného, já nevím, třeba začalo hořet nebo tak, tak bylo domluveno, že můžeme někomu zavolat, tak jestli se tam něco dělo. Když ten dotyčný z noční směny odešel domů, někdy teda zůstal ještě pár hodin s námi, tak jsme začali řešit plán na ten den, což jsme v podstatě si psali většinou na tabuli, plány typu, kolik štítů budeme kam rozvážet, kolik je potřeba kládat, kolik je potřeba pro jakou instituci. Nejčastější institucí, kam jsme vozili štíty, byla samozřejmě fakultní nemocnice v Hradci Králové. Rozdali jsme práci s tím, že někteří studenti pracovali u tiskáren, hlídali tiskárny a zodpovídali za ten provoz. Někdo namontovával nebo namotával nové filamenty do těch tiskáren, to jsou ty náplně. Někdo skládal štíty, zapisoval množství do tabulek, aby jsme měli přehled, případně řešil, jestli něco chybí, nejčastěji teda, když začaly docházet gumičky nebo plexy, to jsou ty hledí, tak jsme řešili, že to budeme objednávat. Někdo zvedal telefony, někdo domluval převoz, někdo objednal jídlo. Potom na přírodovědě se to trošičku zmínilo, protože my jsme tam už netiskli, ale nechávali jsme se to tisknout skrze tu společnost Trikovis. A tam jsme nejeli ani 24-hodinový provoz, tam jsme chodili na ráno, někteří z nás tam chodili třeba už na 7 nebo i na 6, když jsme měli tu možnost, protože přírodovědná fakulta byla otevřená nějak o 6 hodin. V momentě, když tam začalo chodit více lidí, když tam nebyl jenom ten jeden člověk, většinou buď jsem to byla já nebo ještě kolegyně Bára Borůvková, která chodila taky hodně brzo. Připomněli jsme si třeba, co se dělo ten den předtím. Podívali jsme se, jestli sedí všechny čísla. Zase jsme si zapisovali takové ty nejdůležitější věci na tabuli. Když se tam začali scházet lidi, tak jsme s nimi prošli, pokud to byly lidi jakoby ne z předchozího dne, tak jsme s nimi prošli, co se dělalo, co je potřeba dělat. Co se třeba nestihlo. Většinou každý den probíhala kontrola skladu, jestli máme všechny části čelenek nebo čelenků, gumičku a hledí, ze kterých můžeme skládat ty štíty. Co potřebujeme objednat, případně jak rychle, jestli je tam nějaký výhled, že nám to vydrží třeba ještě pár dní, anebo jestli tam je předpoklad, že musíme objednávat hned. Pak se zase rozdala práce, někdo skládal štíty, někdo je balil, někdo přijímal objednávky, někdo byl na telefonu, někdo ty štíty prodával prezenčně, protože tam mohl přijít dokoliv na tu přírodovědeckou fakultu a mohl si ty štíty zakoupit. Tak asi takhle vypadaly naše dny. No, z toho, co slyším, si myslím, že to lze považovat za vcelku jako náročné období. Tedy důležitou součástí té vaší práce bylo řízení lidí, koordinace týmu. Co je dle vaší zkušenosti zásadní pro to, aby ten tým dobře fungoval? Tak já si myslím, nejdůležitější asi ten tým poznat, protože když poznáte lidi kolem sebe, které máte vést, tak víte víceméně asi, jakým způsobem je můžete vést. To je moje osobní taková domněnka. Rozhodně je hrozně důležitá dobrá nálada na pracovišti, obzvlášť v té době se nám to osvědčilo, protože nikdo vlastně nevěděl pořádně, co se děje a hodně studentů ještě k tomu studovalo a studovalo tak, jak studují dnes. Takže online někteří skrze nějaké online přednášky, ale mnozí i jenom nějakou formou třeba distančních textů. Takže to bylo hodně složité. Že rozhodně dobrá nálada a poznat ty lidi, snažit se si dát ten čas a zjistit, kdo je kdo. A naučit se jich jména. To je určitě docela taková fajn věc. No a v neposlední řadě motivovat. To si myslím, že neplatí jenom v téhle době, ale obecně, protože motivovaný pracovník bude pracovat mnohem lépe než demotivovaný, což není žádná záhada. No a určitě není na škodu občas těm lidem říct, že jste prostě vděční za to, že tam jsou, že neberete jako samozřejmost to, co dělají, že je dobře, že to dělají a hlavně, že to dělají dobře. Pokud to teda dobře dělají, rozumím jim neříkat, že to dobře dělají, pokud to dobře nedělají. Takže jaké vlastnosti byste řekla, že se vám osvědčily mít jakožto vedoucí pracovního a vlastně dobrovolnického týmu? Přísnost nebo otevřenost, nebo jak jste už zmínila, to ta přátelská atmosféra? Určitě otevřenost a přátelská atmosféra. Já jsem člověk, který rád nazývá věci správnými jmény a nerad chodí zbytečně kolem horké kaše. Takže pokud je něco špatně, tak já mám ve zvyku to říct tak, jak to je.
A nebo naopak, pokud je něco dobře, tak se snažím to také říkat tak, jak to je. A je určitě důležité být otevřený i k názorům ostatních, protože nikdo nemá patent na rozum a je potřeba si vyslechnout i třeba jejich nápady, i když vám přijdou jako hloupé, anebo si říkáte, co ten člověk o tom asi může vědět, ale mě se mnohokrát osvědčilo, že i když jste třeba ten nápad pak nepřijali, protože to bylo nemyslitelné ho realizovat, tak vás to přivedlo na úplně jinou myšlenku díky tomu, že ten člověk vlastně promluvil. No a asi to nejmenší, co můžete udělat, je si minimálně toho člověka vyslechnout, dát mu tím v podstatě takový ten pocit, že je jako součástí týmu, nejenom nějaké číslo, které vám tam chodí, a udělat si na něj ten čas, no a být na ty lidi milý. Ono se říká, že práce s lidmi je asi jedna z nejtěžších prací vůbec, což já s tím osobně rozhodně souhlasím. A je rozhodně důležité v tomto mít na paměti zásadní věc, že všichni jsme lidi. A to je potřeba si stále uvědomovat, protože lidi dělají chyby, že zase je potřeba si to uvědomovat. No ale samozřejmě nebylo to vždycky růžové. Setkala jsem se i se zásadními problémy, které bylo potřeba řešit a řešit je rychle. Takže i když to nemám příliš ráda, tak jsem musela dotyčnému člověku vynadat. A většinou jsem tedy, myslím, že jsem to udělala jenom jednou nebo dvakrát, tak jsem tomu dotyčnému člověku vynadala v soukromí, protože mi nepřišlo úplně korektní mu vynadat na veřejnosti před ostatní jeho spolupracovníky. To mě nepřijde úplně vhodný. Já si myslím, že mnohé posluchače by mohlo překvapit, že 3D tiskárnu má na Univerzitě Hradec Králové právě Filozofická fakulta. Mohla byste objasnit, k čemu tedy kromě zmíněných štítů byla a je tiskárna využívána? No, já o tom nemohu mluvit úplně historicky, protože já jsem na mojí katedře pomocných historických archivnictví poměrně krátce, takže jenom předpokládám, že byla využívána k tomu, k čemu je utvořená těch 3D tisku. Nicméně nyní je používána k výuce, tedy v současnosti jaksi pouze online. Nicméně v rámci praktické výuky mohou studenti v naší digitální laboratoři touto tiskárnou, a my máme teď ještě druhý přírůstek, jsme získali z Ústavu sociální práce, kteří tu tiskárnu přestali používat, tak naši studenti se mohou s touto tiskárnou seznámit, mohou se s ní naučit pracovat a poté, co zdigitalizují nějaký objekt, tak si ho mohou zkusit samozřejmě nechat také tisknout. Nechat tisknout, říkám na schvál, poněvadž on ten 3D tisk může trvat i mnoho hodin v závislosti na velikosti a členitosti, složitosti toho objektu. No a v neposlední řadě my teď v podstatě moc netiskneme, protože doba jaká je, ale tiskli jsme naposledy například digitalizovanou peči, která nám teda osobně sloužila k tomu, aby jsme se podívali, jak moc přesně ta naše tiskárna dokáže podobně členitou věc vytisknout, ale takováhle digitalizovaná peče by pak mohla sloužit třeba při výuce, kde v podstatě nebudete studentům posílat skutečné pečeti, které by se mohly poničit, ale budete jim posílat plast, který v podstatě můžete kdykoliv znovu vytisknout a není to žádná tragédie, ani když někomu třeba spadne na zem nebo nějak jinak poškodí. No a úplně taková poslední věc, co mě napadá, my máme na naší katedře jednu z bakalářských prací, takhle namátkou, co si pamatuju, kterou teďko vedu, tak tam student se zabývá digitalizací historických výzbraní. No a poté, co se zdigitalizuje a domodeluje, tak on bude pravděpodobně chybějící části těch historických zbraní dotiskávat právě také na 3D tiskárně. A co považujete za nejzajímavější nebo nejvíce kuriózní, co jste na té 3D tiskárně doposud vytiskla? Tak já na té tiskárně jsem tiskla hlavně tady věci, co jsem jmenovala, například ty pečeti, ale obecně, když jsem se setkávala s tiskárnami v minulosti nebo s 3D tiskárnami v minulosti, tak asi ta nejkurioznější věc, nejvíce kuriózní, byla pohyblivá kostra ryby. Co na tom bylo kuriozního nebo zajímavého? V podstatě vy, když tisknete jakýkoliv objekt, tak většinou je statický, ale tahle ta kostra byla tak nadizajnovaná, aby v případě, že se správně vytiskla ve správné velikosti, kde měla být moc malá, tak byla pohyblivá,
což není úplně jednoduché tohle to udělat, není jednoduché to namodelovat na ten tisk tak, aby opravdu ty jednotlivé součásti se vytiskly tak přesně, aby se s ní dalo pak hýbat a nemuseli jste ji skládat v podstatě z několika objektů. No, já myslím, že to je určitě velmi zajímavé a kuriózní. Co se chystáte tisknout v budoucnu? Změní se nějak významně v dohledné době ty produkty vaše, které budete tisknout? Tak to záleží na spoustě věcí. Jednak já musím tedy říct, že obě ty tiskárny nejsou úplně nejmladší, mají už mnoho za sebou, takže si nemůžeme úplně v uvozovkách vyskakovat s tím, co na nich budeme chtít tisknout. Hodně členité objekty nebo objekty, které je potřeba mít velice přesné, tak nám ty tiskárny neposkytnou takový komfort při tom tisku. Nicméně namátkou samozřejmě cokoliv, co zdigitalizujeme na 3D skenerech, my pak průřezově děláme alespoň jeden tisk, aby jsme viděli, jak třeba ten model ukáže v podstatě vypadat potom po převedení do nějakého zase zpátky toho hmotného charakteru. A s tím, že samozřejmě teoreticky se nabízí, jestli do budoucna budeme digitalizovat v terénu. Mluvilo se o různých možnostech digitalizace, například soch, jako jsou Boží muka podobně. Tak já bych určitě chtěla nějakou z těchto soch vytisknout, samozřejmě ne jedna ku jedné, ale ve zmenšeně jako ukázku naší práce. Takže tyhle tiskárny použijeme víceméně asi jednak při ověřování těch našich digitalizovaných objektů, tak částečně i na propagaci. My jsme tak nějak si říkali na katedře, že by bylo zajímavé, třeba když zdigitalizujeme nějakou sbírku, tak část i vytisknout, ale co se týče těch našich tiskáren, tak na tu nějakou třeba výstavu, že bychom udělali v uvozovkách, nebo bychom někde při spolupráci s nějakou institucí jim tam dali tyhle objekty, tak ta tiskárna netiskne zase tak kvalitní věci. Nevím, jestli bychom od toho spíš neustoupili. Vy už jste hovořila, že teda jedna tiskárna vám přišla z Ústavu sociální práce. Myslíte si, že by využili tiskárnu i další katedry? Dokážete si třeba představit, jak by ji mohla využít například sociologie, filozofie nebo jiné obory na filozofické fakultě? Tak obecně, pokud budu mluvit o 3D tisku, tak je to trend. A myslím si, že současné tiskárny dokáží tisknout opravdu velice profesionálně. Samozřejmě se to odvíjí od ceny. Můžete tisknout tak dobře, že vytisknete objekt, který je velmi podobný například kameni nebo pískovci přímo. Můžete vytisknout v podstatě z náplní nebo ze železných těch filamentů, takže můžete vytisknout něco, co vypadá jako z kovu a nevypadá to jako vytištěné, ale vypadá to jako odlité. Takže tady se nabízí široká škála možností přes reklamu toho daného oboru, protože za mě je docela cool mít nástěnku s vytištěnými objekty. Ale samozřejmě spousta těch věcí lze i prakticky využívat. Já nedokážu asi úplně odhadnout, k čemu by byly 3D tisky třeba filozofům nebo sociologům, protože do těch odvětví moc nevidím, co tam všechno bádají, co všechno tito jednotlivci studují. Nicméně napadá mě namátkou obecně jako třeba na naší katedře, nebo třeba na katedře archeologie, historie, nebo na historickém ústavu, lépe řečeno, lze pomocí tiskárny třeba dotisknout právě chybějící části objektů, v našem případě příklad zmíněných zbraní, nebo dovedu si představit kousky nějakých nádob, nebo třeba i kostí. Můžete v podstatě vytisknout něco, co vypadá jako originál, takže to můžete používat klidně k výuce, kde studentům nemůžete půjčit originál do ruku, jednak protože třeba ho ani nemáte, ale také protože už neexistuje anebo je tak cenný, že si nedovedete představit, že by vám ho třeba jenom někdo půjčil. Takže kromě takové ty ochrany a propagace kulturních památek je to i čistě praktická záležitost a věřím tomu, že fantazii se meze v tom a tom nekladou. Tím i naše tiskárna je k dispozici případným možným 3D tiskařským choutkám od našich kolegů, třeba sociologů nebo filozofů. Tak já myslím, že to je úplně skvělé, že jste to takhle zmínila.
protože teď můžeme opravdu někoho inspirovat. Nyní bych se více zaměřila na vaši aktuální činnost a kariéru. Na 21. konferenci Archivy knihovny Muzea v digitálním světě 2020 jste v prosinci prezentovala svou práci 3D digitalizace vybrané sbírky hodin. Mohla byste nám popsat, o co se jednalo a proč jste si vybrala právě hodiny? Určitě. V podstatě tato konference nám poskytla možnost prezentovat takové první pilotní výsledky. My totiž nyní již novým rokem budeme spolupracovat s Náchodským muzeem, kde jsme se s panem ředitelem doktorem Sixtem Bolomko tehdy domluvili na digitalizaci jeho, tedy ne konkrétně jeho, ale toho muzea sbírky hodin. Celé to začalo specifickým výzkumem, který jsme podávali loni. My jsme chtěli víceméně začít na naší katedře pracovat trošičku více prakticky a spolupracovat s nějakými institucemi typu třeba muzea. A nebránili jsme se digitalizaci takřka čehokoliv, protože jsme chtěli si i vyzkoušet, kam až všude s těmi našimi 3D skenerami se dostaneme, nebo co všechno můžeme v podstatě zdigitalizovat. No a právě v Náchodském muzeu se plánuje, teď předpokládám, že to bude odloženo v rámci situace, ale plánuje se výstava hodin nějakých historických. Prosím, neptejte se mě na historické detaily, já hodinám příliš nerozumím, ale vymysleli jsme, že by nebylo špatné zkusit zdigitalizovat a třeba udělat nějakou podobnou výstavu i na internetu a vystavovat ty hodiny zdigitalizované. No, samozřejmě digitalizace jako taková a konkrétně ještě těch hodně specifických kousků je hodně pomalá. Nejsou to jednoduché objekty na digitalizaci, tudíž my chceme letos na to navázat pravděpodobně tedy dalším specifickým výzkumem, kde chceme digitalizovat další objekty, tedy hodiny stále a tu sbírku rozšířit. No a doufáme, že až se doba trošku uklidní, tak snad poběží paralelně jak ta fyzická výstava hodin, tak v nějaké formě, tedy i ta digitální. Abyste nám trošku popsat, jak probíhá vlastně manipulace s něčím tak křehkým, jako jsou historické hodiny, protože vy jste říkala, že vlastně to potřebujete naskenovat a potom tedy probíhá ta digitalizace. Tak máte nějaký speciální postup? No, já si z toho teď udělám trošku legraci, ale můj speciální postup je jednoduchý, nedávejte mi nic křehkého. Samozřejmě já vždycky, když jsem takhle jela pro tu sbírku hodin, tak a to i správce té sbírky dbal vždycky na to, abychom si neodvezli žádné hodiny, které při převozu jaksi budou na několik kusů, anebo prostě to jednoduše nepřežijí ten převoz. A takže veškeré hodiny, se kterými jsem manipulovala, byly hodiny sice cenné, ať už cenou, nebo historicky, ale držely víceméně, takže s nimi šlo relativně snadno manipulovat. Samozřejmě o každém kousku jsem se snažila zjistit první, poslední, takže jestli nemá něco povoleného, jestli tam je něco třeba, co se hýbat a nemá se to hýbat, jestli tam lze něco z toho sundat a pak to samozřejmě i nandat, případně jak. V tomto ohledu obecně největší problém je vždycky s pohyblivými částmi, s kyvadly, obzvlášť při digitalizaci, tam je ideální, když se ty kyvadla dají nějakým způsobem sundat. A pak s otevřenými částmi. Spousta hodin měla otevřené jakoby boky, že jim tam chyběla boční část, dříve zavíhací, která se prostě nedochovala. Tím, že byly vidět nádherně ty hodinové strojky, bohužel pro digitalizaci poměrně velký oříšek. V neposlední řadě skla na hodinách jednak problematické, aby se nerozbily, ale pak vědět o tom, jestli je lze nějakým způsobem třeba sundat, protože právě i na tu digitalizaci lesklé povrchy a zvláště sklo není úplně nejvhodnější. No a v neposlední řadě pak je důležité u takhle citlivých objektů je nechat pokud možno ležet a manipulovat s nimi co nejméně. Zbytečně neotáčet, spíše při té digitalizaci otáčet s tím skenerem, což nám je umožněno, protože takové nástroje máme. Mě v návaznosti na to, co jste teď řekla, ještě možná napadá otázka ohledně přístupu těch muzeí. S jakým přístupem jste se od nich setkala, když tedy jste chtěli vlastně provést tuto digitalizaci, tak jak se na to tvářily vlastně tady tyto instituce nebo vlastně ta muzea nebo popřípadě ti správci těch archiválí, a jaký na to měli názor? Nebáli se vám to svěřit, tyto historické předměty?
Tak samozřejmě vždycky je to risk. My jsme tedy silná instituce, univerzita, takže se předpokládá, že budeme mít i proškolené zaměstnance nebo studenty a všichni budou vědět, jakým způsobem manipulovat třeba s cennými archiváliemi nebo s historickými objekty. A v neposlední řadě, pokud to, ten objekt vyžaduje nějaký specifický zacházení, tak jste i po naučení přímo tou institucí a samozřejmě se uzavírá i smlouva o výpůjčce, takže minimálně i z toho důvodu s těmi objekty sami jakoby manipulujete co nejlépe, že jo, abyste vraceli ve stejném stavu. Ale já jsem se ještě nesetkala s tím, že by nějaká instituce byla vyloženě proti tomu, aby jsme zdigitalizovali jakýkoliv objekt. Naopak ta digitalizace je poměrně dost populární, obzvlášť u objektů, které jaksi už podléhají nějaké zkáze, nebo už já vždycky sobě byl říkám, že jsou už dva kroky v hrobě, takže je tam pak taková určitá možná až záchranná digitalizace. S těmito objekty jsem se tady doposud zatím naštěstí nesetkala, protože to byly většinou objekty třeba, které spadaly do kategorie nějakých archeologických nálezů a s těmi my zatím nepracujeme. Ale myslím si, že jsem se nesetkala s nějakým odporem nebo s nějakou nechutí. Když naopak, pomínám si, jednou jsme byli ve Vysokém mýtě muzeu a také jsme dojednávali možnou spolupráci, kde nám vlastně pan ředitel říkal, že dokonce i oni měli domluvenou a zaplacenou nějakou společnost, firmu soukromou, která jim digitalizovala, tuším správně, nějaké auto z té, s tím, že oni byli hrozně rádi, že jsme se jim nabídli, že jako pod záštitou univerzity budou moct si nechat u nás něco třeba digitalizovat, protože spousta těch společností, která dělá tu 3D digitalizaci profesionálně, tak si to nechá také profesionálně zaplatit. A myslím si, že to je trend, obzvlášť teď se to ukazuje v současné pandemické situaci, že cokoliv, co máte zdigitalizovaného a někde online na internetu, tak je obrovský plus a vznikají různé online výstavy. Takže já bych řekla, že se digitalizuje a digitalizovat bude mnohem masivněji než doposud. Takže vlastně v některých případech lze považovat tu digitalizaci a následný 3D tisk za formu určité záchrany artefaktů a uchování vlastně pro další generace. Tak to je skvělé. Tak ještě, co považujete za největší problémy, které se při té digitalizaci archiválí mohou objevit? Vy už jste zmínila, že vlastně pokud jsou to úplně malé součástky, tak to není jednoduché nebo to nelze, pak ty lesklé povrchy, ale co se třeba vyskytlo u těch hodin nebo nějaké konkrétnější problémy, se kterými jste se setkala? Tak určitě tady záleží na hodně, hodně věcech. Předně a úplně obecně to se dočtete i v různých, já nevím, takových těch návodech nebo doporučení při používání určitých 3D skenerů. Tak objekty příliš lesklé a objekty příliš tmavé se digitalizují velice komplikovaně. Neříkám, že je to nemožné, ale řekněme, že na některých objektech si můžete pomyslně vylámat zuby. Pak jsou to pohyblivé objekty, cokoliv, co chcete zdigitalizovat, je potřeba, aby stálo nebo leželo, pokud možno nehnutě. A pokud máte třeba objekt typu řetěz, s tím jsem se setkala, dejme tomu těch hodin, kde vlastně kyvadlo, takové šišky visely na řetězu z hodin, tak jednak řetěz, protože má v podstatě takové jakoby ty dírky mezi tím kovem, tak je skoro mnohem jednodušší ho vymodelovat, než ho digitalizovat. No a pak taky se hýbe. Takže my jsme třeba tenhle ten řetěz vůbec neskenovali, naskenovali jsme pouze hodiny. To samé jakékoliv kyvadla, kde hrozí, že se pohnou při té digitalizaci, kde vlastně se pohnou třeba jenom o kousíček, když budete otáčet tím objektem a už v podstatě nemůžete pak skládat automaticky skrze software ty jednotlivé modely dohromady, musíte to dělat ručně. Takže opět potenciálně pohyblivý kyvadlo nedigitalizujeme a spíš ho namodelujeme. Pak samozřejmě problémy jsou různé průřezy nebo díry, děravé objekty, třeba u hodin, kde chyběly bočnice, byl tam nádherně vidět hodinový strojek s ozubenými kolečky, tak ten je pak jednodušší spíše kvalitně vyfotit nebo ručně domodelovat, protože když ho digitalizujete, tak my nemáme úplně tak přesné skenery, aby bylo možné ho zdigitalizovat opravdu velice podrobně a aby ty kolečka se neslívaly do jedné hroudy ozubené. No a pak samozřejmě záleží také na tom, jaké máte ty skenery. Některé skenery nedovedou digitalizovat moc dobré rozlišení,
některé nedovedou digitalizovat malé a členité objekty, třeba menší objekty než 5 cm, bývá u hodně skenerů problém. Někde vám to ten skener zvládne zdigitalizovat, ale pokud je ten objekt hodně komplikovaný, třeba se to ukazuje u pečetí, kde vlastně na první pohled lajka ta pečeť vypadá velice pěkně. Je to krásný 3D model. Když se vám na to podívá odborník přes pečetě, tak vám tam najde neskutečné množství chyb, které on považuje za zásadní. Například špatně naskenované písmo, nejednoznačné tvary, třeba na obličeji, světce na pečeti, nebo třeba chybějící nějaká část textury, kterou ten skener prostě nebyl schopný zachytit. Na první pohled ta pečeť je velice pěkná, ale odborně je úplně ten model k ničemu. Takže tohleto jsou takové jakoby problémy, se kterými se můžete setkat u té digitalizace. Pak záleží i na tom, kolik třeba času tomu chcete nebo musíte věnovat. Spousta věcí se dá domodelovat nebo i nahradit třeba fotografií. Pak připadá v úvahu třeba takzvaná fotogrametrie přímo, kde fotíte objekt vlastně z různých úhlů a skládáte ten 3D model, mohu-li to tak nazvat, on to není úplně model, tak ho skládáte dohromady právě z pořízených snímků, což u mnohých objektů, třeba u mincí, které jsou dost často lesklé a malé, dost často můžou být i menší než 2 cm a vy potřebujete provést nějakou digitalizaci, tak pak samozřejmě už se vám úplně nevyplatí tak nějak trápit ten skener, ale spíše je lepší pořídit kvalitní fotografie a buď zkusit i tu fotogrametrii, anebo třeba nechat být veškeré tvorby 3D modelu a spíše použít nějaký měřící stroj nebo specifický třeba digitální mikroskop. Je digitalizace historických předmětů něco, čemu byste se chtěla do budoucna dále věnovat? No, tak určitě. Digitalizace je jedna z cest, které bych do budoucna rozhodně ráda dělala. Je to svým způsobem i můj koníček, že to souvisí s technikou, s počítači, což já považuji za nějakou takovou svou součást, ke které se neustále vrací. Navíc si myslím, že to je i poměrně zajímavá taková možnost, kde člověk může něčeho i dosáhnout, protože ta digitalizace bude určitě do budoucna hýbat mnohými částmi světa. Vy, jak jste už zmínila, tak je to velmi aktuální trend a kam byste řekla, že směřuje vývoj v této vědní oblasti? No, to je hodně komplikovaná otázka. Někdy v podstatě, nebo obecně, spíše obecně, my můžeme říct, že takový ten technologický růst je exponenciální, ale u té digitalizace mně to přijde, že to až tak rychle není. Tady se setkáváme nejčastěji s problémama typu vývoje softwaru, kde dost často máme poměrně nebo relativně slušné hardwareové zázemí, ale chybí program, který by nám dokázal zpracovávat nebo pomoct zpracovat konkrétně třeba ty naše objekty, které digitalizujeme nějak sofistikovaní. Nebo na to nejsou finance, protože zatím se tolik společností tomu nevěnuje. Na druhou stránku já osobně vidím obrovskou budoucnost například v projektu Time Machine Europe, který je v podstatě nyní takový jeden z největších, nebo možná největší evropský projekt, který mimo jiné cílí právě na digitalizaci a nějakého toho v podstatě kulturního, historického našeho dědictví a na tvorbu dat a na archivování těch digitalizovaných dat. Ten projekt je obrovským hybatelem, začínají se k němu postupně přidávat velké společnosti, jako je třeba HP nebo Ubisoft, což z mého pohledu je velice významné, protože právě Ubisoft si už před mnohými lety při tvorbě svých počítačových her všimla, že pokud bude tvořit své herní prostředí ve spolupráci třeba s odborníky na historii, tak ta hra bude mít mnohem propracovanější a uvěřitelnější obsah a tím pádem i příběh, charakter a najde si mnohem více fanoušků. Krom jiného, v podstatě právě v této spolupráci, kde můžete třeba poskytovat svá data a že se i využívají zdigitalizovaná data třeba různých památek v Římě
anebo různých třeba architektonických prvků, tak je můžete použít pro třeba tvorbu právě a nějakého podobného virtuálního obsahu. Tak já si myslím, že ta budoucnost by mohla být zajímavá, ale pokud to na něčem bude váznout, tak jak jsem říkala na tom softwaru, kde z mého pohledu asi není věnovaná taková velká pozornost, jak by být mohla. A je to asi proto, že ta digitalizace ještě není takovým trendem a ještě ji nepoužívá tolik lidí, aby se tomu třeba ty společnosti více věnovaly a těch málo společností, které v tom pracují, tak v podstatě ty produkty, které vznikají, třeba nejsou úplně optimalizované anebo jsou neskutečně drahé. Mm-hmm. S panem docentem Pavlem Vackem jste se také věnovala výzkumu o užívání moderních technologií staršími lidmi. Toto téma je v době pandemie koronaviru velmi aktuální. A myslíte, že četnost užívání například sociálních sítí či online nakupování mezi staršími generacemi kvůli pandemii vzrostla? Přinutila současná situace seniory digitalizovat jejich životy? Rozhodně ano. Minimálně, co mohu říct v oblasti zprostředkovaných zkušeností z mého okolí nebo ze seniorů, se kterými jsem v rámci Utřivé stále v kontaktu, tak tam je vidět obrovský progres a i třeba příběhy, které mi sdílí nejen oni, ale třeba i okolí, kde občas slychám, že třeba něčí babička, děda nebo kamarádka, pokud je to v tom seniorském věku, se konečně naučili pracovat s počítačem a konečně začali používat ten internet, konečně jsou třeba na tom Facebooku, protože jim jednoduše v současné době nic jiného nezbylo. Mnozí pak přichází třeba i na to, že práce s technikou se stávají koníčkem, že to není jenom o tom, že se setkáte, což je asi to nejdůležitější v současné době, ale že se setkáte s těmi lidmi, ale je to třeba i o tom, že si přečtete zprávy nebo si najdete spoustu užitečných informací. Takže já bych řekla, že ano, že se to posunulo, že seniori více, méně nebo spíš více ty svoje životy převádí i trošku do té digitální sféry. Asi to není tak rychle, jak bychom čekali nebo jak bychom si přáli, části i proto, že tam chybí zase ten kontakt člověka, který vám vysvětlí, co s tím vlastně máte dělat. Ale rozhodně vím, že je mnohem, mnohem více lidí tečkon odkázaných opravdu na ty technologie. A nemusí to být nutně počítač nebo notebook, ale třeba nějaký smartphone nebo jiná podobná jiný podobný objekt, prostě určený ke komunikaci přes internet. Jak zde již bylo řečeno, tak vy jste před pandemí COVID-19 vyučovala technicky zaměřené počítačové kurzy na Univerzitě třetího věku. Až se bude možné k této činnosti vrátit, plánujete nějaké změny v kurzech, popřípadě třeba nový kurz v návaznosti právě na pandemickou situaci a tu nutnou digitalizaci těch seniorů? Získala jste třeba nějaké podněty právě touto cestou? Rozhodně, odpovím takhle. Rozhodně plánuji pokračovat v kurzech ve výuce. Co to půjde? Tak s intenzivním úsilí říkám, co to půjde, protože se seniory nejde vždycky všechno úplně rychle. Ale co to bude možné, tak s intenzivním se úsilí právě v práci s různými nástroji pro komunikaci a s různými možnostmi, jak třeba na internetu si vyhledat důležité informace. A budu se snažit víceméně jim posilovat právě tyhle ty oblasti znalostí, i když samozřejmě já jsem někdy asi 2 roky, možná 3 roky zpátky, jak se něco penista, tak jsem měla kurz přímo zaměřený na práci se sociálními sítěmi a myslím si, že by bylo možná zajímavé ho znovu obnovit, on se pak už neplánoval vyučovat, ale tak si právě myslím, že by asi bylo zajímavé ho obnovit, stejně tak třeba do toho zapojit i nějaké další komunikační nástroje, protože to samozřejmě ta komunikace nemusí probíhat jenom skrze sociální sítě, i když může být poměrně snadná nebo uživatelsky nenáročná. Takže ano, plánuji. Nejspíše se tedy shodneme, že v oblasti technologií a jejich využití veřejností právě zažíváme v celku skokové změny. A jak vy osobně, jakožto vyučující na vysoké škole a současně odbornice na informačně komunikační technologie, vnímáte současnou situaci distanční výuku studentů a komunikaci především přes internet? Tohle není úplně jednoduchá otázka. Totiž my se nacházíme v hodně složité situaci.
Jednak se to, ta situace liší věkem žáků a studentů. Máme obrovské štěstí, že aspoň ty nejmladší žáci chodí do školy prezenčně. Já jsem si třeba ještě před půl rokem myslela, že ta digitální výuka nebude taková katastrofa, ale ono se začíná ukazovat, že hlavně u těch mladších ročníků to katastrofa možná bude. A bude to velký problém do budoucna. A v současnosti, pokud to stáhnu na tu univerzitní výuku, a myslím si, že by se to dalo aplikovat i klidně na tu středoškolskou, tak asi největší problém je praktická výuka. A já sama můžu doložit, že učit digitální praktikum online, pokud pominu nezbytnou teorii, je v podstatě nemožné. V neposlední řadě je tam pak takový ten socializační faktor, kde vlastně lidé, studenti se potřebují vídat se svými vrstevníky, potřebují si popovídat, vyměnit si zkušenosti nebo poznámky, nebo se jenom tak popovídat o čemkoliv o životě, postižovat si třeba na vyučující, což samozřejmě to všechno lze online, ale není to tak stejný zážitek, jako když můžete s tím člověkem být fyzicky. Pak samozřejmě soustředění se na výuku online u počítače, já sám chodím na kurz angličtiny a soustředit se celé dvě vyučovací hodiny na anglický jazyk online je mnohem složitější, než jste ve škole. Samozřejmě ani ve škole nejste vždycky 100% bdělí na výuce, ale řekněme, že tam nemáte lákadla v podobě internetu nebo třeba úplně jiné práce, kterou při té online výuce můžete dělat. Na druhou stránku vidím v tom i určité klady. Samozřejmě pokud třeba člověk dojíždí, tak ušetří hodně času, který může věnovat jinak. Online výuka může některým lidem hodně vyhovovat. Třeba i z toho důvodu, že doma na to mají větší klid, lépe se soustředí. Například introverti nemusí být vždycky úplně víceméně spokojení s tím, že se kolem nich pohybuje mnoho lidí. A doma můžou podávat mnohem větší nebo lepší výkon, právě když jsou třeba sami. V neposlední řadě pak vysokoškolští studenti. Tady vidím trošku pozitivum i v tom, že pokud chcete studovat jako student a chcete něco dokázat, chcete se tomu věnovat, rozvíjet se, tak vás nic nezastaví. Žádná online výuka, žádný způsob výuky vás nezastaví. Prostě si jdete za svým cílem, prostě se budete stejně učit, protože to potřebujete. Ale ti studenti, kteří vlastně tu školu teďkon tolik neprožívají, tak možná ji i opustí, třeba by ji opustili i tak. A já si myslím, že tímhle s tím vlastně můžou přijít na to, co vlastně v životě chtějí. Jestli chtějí opravdu dělat tu školu i za těch podmínek, anebo jestli ta škola není pro ně a půjdou hledat štěstí někde úplně jinde. Mm-hmm. Takže se dá říct, že vidíte v situaci i určitý potenciál? Ano, potenciál rozhodně ano. A to pro nás, pro všechny. To, že jsme doma a jsme třeba na home officeu nebo chodíme do školy v uvozovkách, chodíme online, musíme se učit nové věci. Musíme se učit ovládat nové programy. Někdo se třeba učí dokonce ovládat počítač a internet. Musíme se učit třeba nové pedagogické přístupy k výuce, v případě pedagogů, jak zaujmout i skrze online platformu. Tahle situace nám umožňuje se naučit i mnoho o sobě. O tom, jak dovedeme hospodařit časem. Jestli home office pro nás znamená, že jsme teda doma a máme ty prázdniny, anebo že jsme doma a pracujeme. Myslím si, že nám tahle situace může pomoct vyzrat na prokrastinaci. Pak samozřejmě tím, že nejezdíme nebo nechodíme do práce a jsme doma nebo do školy, tak ten čas, který bychom věnovali té cestě, jak jsem říkala, můžeme využít třeba i k sebevzdělání nebo k realizaci něčeho, co jsme dříve dělat nemohli, protože jsme na to neměli čas, samozřejmě, pokud nám to situace dovolí. A věřím tomu, že spousta dalších příležitostí se nám může v tuhle dobu vyskytnout. Vždycky záleží na tom našem mindsetu, na tom, jak se k tomu postavíme, jestli to budeme vnímat jako tu největší tragédii, anebo jestli se sebehneme a řekneme si, že kde je vůle, tam je cesta. Tak já jsem velmi ráda, že končíme takto pozitivní notou a za ve všem jenom souhlasit, co jste teď řekla a budeme doufat, že to tak bude a že se situace zlepší a všichni si z toho něco odnesou. Takže mi dovolte vám tímto poděkovat za velmi příjemný rozhovor, paní doktorko, a přeji vám hodně zdraví a úspěchu v kariérním i osobním životě.
Já vám moc děkuji za pozvání, velice jsem si to užila a doufám, že se potkáme třeba osobně za příznivějších okolností. Budeme doufat. S posluchači UH Café se tímto loučí Kateřina Lorencová.